Čau, to je tady Michal, vítám vás u tohoto pátého videa ze hry War Thunder a jak jste již zase poznali z názvu videa, jak to bude jako minule, jak budeme hrát v multiplayeru, ale jak vidíte, jak se dneska, minule jsme měli tady bitvu o Guam, tak dneska dáme tady, jsme to minule přeskočili, tak dneska tady zahrajeme bitvu o Británii, slavnou bitvu o Británii, takže já to asi nemusím díl prodlužovat, můžu si pustit stopky, dneska máme, dneska pondělí 3. srpna, teď je 17:15 odpoledne, asi před 2 hodinama, no to přáním, před, no už to bude, tyjo, už to jsou 2 hodiny, co jsem to točil, už to první díl nekoneční série, teďka jsem to akorát dal za ty 2 hodiny renderovat, ten to malinka zrenderovaný, připravený na zítřejší upload, tak jo, použít, tak jo, a první kůka, jdeme sem, o, to bude velký, to je tady nahoře, a potom, tam jasně. Tak pojď. S Typhoonem poletíme. Dáme zase souboj. Použít. S tím letíme my. A Němci mají Messerschmitt 109. OK. Večer. Takže já už asi... Ne, to nebude tam ta mise. Uj, nás je, to nedopadne, tohle, já už asi vím, co to je za misi a vůbec se mi to nelíbí. A počal tím takhle divně stranou. A ne, dobrý, těch je málo, tyjo. Jsou maximálně 4. Jo, 8. Asi dost. 5 jich je? To jsou 2 letky. Já jich je zkusil nalákat sem. Tady jako nad zemi, protože tady máme vlastně jednotky, takže... To je bylo dobré. To se má plánka. Letíme hoši. Jaký mám? A to jsou tyhle ty pěkný, ty mám dát. Tyhle ty zbraně. 5 jich tam, jo? Dobře, no tak 5 let tady dneska Němci. A tam už je nepřítel, sakra. Tam už jsou nepřátelské jednotky. Tady na tu stranu, to je naše území. Pravá strana. Pravá strana je naše, levá německá, takže na tu pravou stranu je zkusit nalákat, že pozor. Já to stihnu ještě, tak. Ale budu se přece jenom radši hlídat. Pojďte chlapci, točte, dobře. Tak na pozdě. Oni se nebude se otáčit, to je problém. Kdyby se otočili rychle, mohli jsme je tam tady nalákat, teďka už je pozdě. A ještě mě přelejte, takhle před čumákem, ne? Aha, ale oni jdou po ní. Tenhle jde po mě. Pacha. Gčko. Verze G. Uj. Ale mě vzal to rané, viděli jste to šmejda. Hele. To ne. Chlapci, tak tohle ne, to jsme si neujednali. Střílíte někdo? Já nemůžu, teďka ještě 20 vteřin, cože je 20 vteřin? What the fuck, a dobrde. Já nejde po mně, mě točí na druhou stranu. Zkus. Střílejte. Střílej. Ach, se to zůstane všechno na mě, tak pojď. Dorovna zatím za něj, pojď. Je na špatné straně. Oj, proto mám ty zbraně tak hrozně rád. Dobře, odsaz má pryč. Ten skočí. Teda myslím, že skočí. Jo, je venku. A ono jsem to do něj napálil. Toho letadlo. Který teďka? Další pán? Na sestřelení? Nestřílí, už střílí, já začnu střílet až teďka. Je zbytečný střílet takhle brzo, jako střílel on. Nevím, jako co si chtěl, jestli se chtěl pát, jestli dobře míří, nevím. Tady je ten, co pan, to lidi jsem teďka zastřelil. Ach, pojď, poleši. Tadle, do prč. O, tohle není dobré. Tak seš tady. Pojď sem. Sem pojď. Máme ten padák, dobře. Oj, tady někdo padá, ale už jsou jenom 2, že to bude Němec, který tam upadal, ten druhý. Bude něco na té správné straně. Šikovný chlapec. Ne! Ne, zase 30 vteřin.
A per. Sakra, teď je to na té dobrý straně. Já zatím toho, který po mně střílel ze střely. A naším. Ano, už je jenom jeden, takže to bude rychle. Ale mě by to neotočil. A už to točí, už to točí. Sakra, dělej, přebíjej. Tak by odku dělej, přebíjej, ty jo. Proč to trvá tak dlouho? No, prostě teďka je tady přímo nad našima jednotkama. Teď ho sundá, tak jsme dobrý. Jak ho máme. Tak ten už si nezalítá. Netoč. Ej, přebíjej, nemohu to přebít před 3 vteřinama. A takhle snadno z toho nevylezeš, tam jsou další naše jednotky. Ej, toč. Cože? To měl takhle, oj, to prčic, co to bylo? What the fuck, teď se... Maximálně křídlo jsem měl ztratit, ale s tím jsem měl normálně letět, co to bylo jako? Viděli jste to? To mě prostě... To se udělalo ještě předtím, než jsem začal pomaličku padat. Kámo, takhle jednoduše z toho nevylezeš, to teda jako ne. Ale bojuji, ještě se snaží. Ale už asi moc dlouho nebude. Ten je dole. No a ještě mě teda, že jsem takhle skončil, ty vole. To jako fakt ne, tady to jsem se nezasloužil. Aspoň jsem měl dostat tu šanci na ten výskok. Už ne nic jinýho. Já jsem se teďka naučil, že stačí takhle a máte to. Ale musíte čekat žádných 10 vteřin. Tak ale teda ne, to jsem si fakt nezasloužil tohleto. Aspoň tu šanci na výskok jsem měl dostat. Jaký denní limit misí? Dneska, teď jsem to zapnul, pane bože. Jaký denní limit misí, blbě. A tam bude letiště. Tam je kousek poblíž letiště a dostaneme tam tu část pevniny, to je dobré. Tak já jsem si na pilku, že to bude jako, asi to samý zase. Teď jsme to asi někde jinde, ale ne, je to to samý. Jsme na tom samým. Oj, nestečka nás letí, teď to asi bude to. No vlastně, to je to, kde jich je hodně. Takže nás tady je jedna letka, druhá, třetí, my jsme čtvrtá, tady je dole pátá. A tu pode mnou je šestá. 6 letek proti jejich 12. Letka má 4, takže to je... Proti 3 letkám, takže my máme dvojnásobnou převahu. Přesto ale... rozložení jednotek je jaké? Němci? Až vám to se podívám při obrátce. Stoupaj? Ne, ti ho už jdou po mně a ti ho už střílej. Čekat? Pal. Dobrý, něco jsem ustřelil. Viděl jsem to, ale tamhle jeden z našich padá, sakra. Ale myslím, že jsem viděl, jak vyskočil. Ne, zastaví těch prvních 30 vteřin, sakra, to mě zrovna pěkně v zaměřovači. To ne. Sakra, nebudu už takhle čelně střílet, už nestřílím takhle čelně, to ne. To je akorát plitvání municí. Pojď, jo, teďka ho tak hezky sestřelit, jenom prostě vystřelit. Nic víc nechceš, jenom vystřelit, dělej. No, konečně. Aspoň jsem to stihnul takhle. A dobrý, toho my si máme. Zásah, viděl jsem to, vidíte, něco od něj padá. Chce nevím, co to je pořádně, ale něco to bude. Ale asi není nic podstatného, když se, už se nedrží ve vzduchu, už padá. A sakra, tady proti mě točí, No a mu ještě takhle, hele, viděli jste to teďka, jak ho tady se střelili, tamhle toho? Pěkně chlapci, a je nad naší, takže to je dobré. Oj, sakra. Tak to ne, chlapče, ty skončíš teďka. Ty už skončíš s lítáním, ty už se nezalítáš, v téhle válce. Sakra. Dobré, říkám, že už se nezalítá. Kde je? Tamhle má někdo problém s naší. Zasah, něco jsem mu zase ustřelil. Teď jsem ho sundal.
Hezky křídlo. A je venku. Tak pojď. Ty jsi další. Potom se vrchu kolik vás zbývá, jak se soustředím na palbu. No, zbývá jich už je o 8, teď jsem se podíval. Zkouším střílet takovýhle krátký dávky, protože vím, že stačí nějaký dobrý zásah a třeba takhle mu střelím křídlo. Dole? Někdo? Ale tamhle má problém. No již nevím, jestli ten problém ještě přetrvává. No, už není problém. Tak co, vyskočí tenhle ten? Jo, vyskočil. Hezky jsem se mu teďka vyhnul, viděli jste to? Jak mě teďka netrefil, jak jsem se ho vyhnul, jak jsem si prostě pomohl směrovkou. O, dobrá trefa. Tak tohle byla hustá trefa. Vocas. Šel pryč. Teďka musím letět pryč, páč tady mám tohohle za sebou. Netrefit hlavně to letadlo. Nepadalo zrovna moc rychle. Zások. Vyskočíš tohle, když mi vzal ten nápis takhle. A jo, vyskočil. Tím, jestli na mě nepřijdeš, kámo. Tyhle manévry už umím. Královské letectvo není žádný ořezávátko, to ti říkám teď. Bacha voda. Nic. Nic. Teď jsem ho sundal. Ocas a půlku křídla. A nevidím, že by vyskočil. Jo, to tady je padák, tak jak to mohl ten padák přehlídnout. To je jedno. A ta majka točí proti mně. Kam je tady točí proti mně? Sakra, mal jsem se zase zapokoval tu zbraň. A mě se říkal, že tady ty čelní střelby už nebudu dělat. To je mrtě těžký zamířit, že se jich letíte proti sobě, jak jste ve stresu, aby vás za mě netrefili, no. A ještě zamířit, abyste trefili vy jeho, to je hrozně stresující. O, sundal jsem ho. Hodně velký oheň, vyskočil, myslím. Jo, vyskočil, když já jsem si myslel, že padák jsou... Ještě jsou tři? Já už myslel, že tady to jsou poslední dva, že tady ten je poslední. Dobře, jak je poslední, který se drží za mnou ještě. To je jedno. Díko, malinko. Potřebuju. Ještě, jak se to takhle pomaličku přetáčí. To letadlo nemá moc velkou manévrovatelnost v horizontálních směrech. Sakra, za 30 vteřin. Ne, já to teď nemohu takhle hezky zase se střelit na nic. Kosmos se dá toho, co se furt drží za mnou. A teďka za mnou nikdo není? Ale tady je jeden z našich, tak já mu uvolním cestu. Šup, kámo, leď a střílej. Doufám, že se za mnou neříte celou dobu ve formaci. Asi ne, co? Takže tenhle se dostal kam potřeba, ne? Co je, takže kam se míří tak, aby si pokud možná nedostal ven. Což bude malinko problém, ale sledujte. A takhle jsem ho hezky trefil se zoomem. Zase odsasa půlka křídla, ale dostal se, škoda. Proč už takhle střílím z čelně, když vím, že se netrefím prostě? Ale už jsou dva. Toho jeden je tady. A ten rychle, hodně rychle skončí, pláč za ním jsou všichni skoro teďka. Aspoň vidí, jak jsem se cítil já ze začátku. Cože? To už mám jenom jednu? Ne, dobrý, už mám s sobou zbraní. Nebo tady s sobou křídel zbraně. Venku.
nejstředním čelně. Mimo to se možná dostane se sem, sakra. Ale mě už netrefil. A já chci vidět, jak skončí, kde je. No tady je. Já se vytočil na druhou stranu, to je jedno. Vydržel nejdýl, takže... Nic. Teď jsem hor sundal. A nevidím, že by asi vyskočil. Cíl mi se splněn. Tak, pojď přeskočit. Kde je to letadlo? Kašlá to. A ti kde je? Stoupat? Asi už ne. Nepochopil jsem už nestoupat. No já zase dneska chci dohrát celý tady tu... Kampaň. Ne, myslím kampaň. O, teď budeme tady na to velký. Tak, chlapci, jdeme na to. Typhoon. Ujde se. No, to je jedno. Prr, tak jdeme na to. S Mr. Schmidtem se zase utkáme, ale tady to je asi jiný. Aspoň to má jiný obrázek. A je ráno. No, nás zase je, to asi bude jak much. No i to říkám, že jich je jak much. Takže, a ještě tady jsou nepřátelské lodě, dole. Tady je jedna letka, my jsme druhá letka. Ale zároveň třetí letka, čtvrtá letka, čtyři letky proti jejich dvěma. Letíme. To jich je jenom 8, takže to přijde, že jich je víc. To čekal třeba, bude to obrázku aspoň třeba 12 jako poslední. Tady je letiště. To je dobré, že tady je letiště, teďka ještě jaký. Jestli přátelské nebo nepřátelný. A tohle je kuně špatný, ty lodě dole, ty mě tam budou hodně štvat. Ty lodě mě tady budou hodně štvat. Ty flaky. Tak tohle není dobré, já nebudu střílet čelně, nestřílím čelně. Viděli jste zásahy, tam do jednoho jsou. A kouří? Ne, jenom něco ustřelili, já už myslím, že... Ne. Ale dobrý, je venku. Až budeme štěstí, vyhne se i těm lodím. Hele, je to na druhé, výborně, pojď. On se říká umění vypočítavosti. A tomu se říká neumět mířit. Když mi jde. Zásahy, hodně jsem u toho ustřelil teďka. A nevypadá to, že by se mohl dostat. Pojď. Nic. SK jsem osundal. A sakra, tohle je špatné. Tak bych se možná měl přiletět nad pevninu, aby jsem se ještě tak nestal do zasahu těch lodí blbých. Ty lodě mě tady fakt budou vadit asi ještě. Na druhou stranu. Výkon malinko. Chlapci. Konec. Jeden dole. Se skočí, to mě teďka zajímá. Páče nad pevně, takže mě zajímá, jestli se skočí. A jak na potvoru ne. Proč mě to nepřekvapuje? Druhý. A ten se skočí. O co jsem mu ustřelil? Jo, padák. Ty chlapče, končíš už s válkou. Zde je nějaký takový podezřelý ticho. A už je to zase slyšet. A tady nám teďka jeden na jednoho souboj. No, F-ko, předtím to bylo G-čko. Ty 109-ky. Mr. Schmidt BF-109. Nejvyráběnější německá stíhačka za druhé světové války. Tak pojď, nad pevninou a... Ratatatata. Nic. Teď.
No. Teďka tady mám za sebou asi tvýho kamaráda. Ale vy už se asi nepotkáte. Až ty budeš zajatej. A ten tvůj, ten chce uvidí, jestli půjde zajetí s tebou, nebo... Ne. Nebo jestli zůstane v letadle, páč seš taky nad pevninou, kámo. Je to dobrý, dostal jsem mi nad pevninu, což je dobré. Ne! Já nemůžu střílet, já jsem z toho vůbec nevšiml. Ach jo, proč mám ještě třeba kulomety? Ty prostě, když by mě došlo v kanonek, když měl aspoň ty kulomety. Teď jsou mohl trošku podráždit. Sakra, už je nad mořem, dělej, střílej, střílej, střílej. Pojď go, rozstřílej. Jako really? Kolik zásahu a... Nic? Vlastně nic? To ten má nějakou výdrž. 109 nebyly nějak pancéřovaný, co to je? A konečně to křídlo, aspoň půlku křídla, že jsem ustřelil. A je venku. Ten zajetí unikne a sakra. Nad pevninu, nad pevninu, nad pevninu, tohle už je stejně bez šance, takže ho nem nad pevninu. Nebo už se mi to podlou hasit, ne? Ještě furt to hoří. Dělej šup nad pevninu, nad pevninu. Dobré, jsem nad pevninou, takže můžu jít ven. Vidíte, jsem nad pevninou a o to mě šlo. Páč, jsem nad pevninou a vypadá to, že se snesu přímo do města a kde je ten hajzl? To jsi byl ty? No, to už zase nedozvím. Nebo dozvím, nespadne? Spadne. Říkal jsem, že spadne. Ale jsem rád, že tady, že jsem se dostal ven po takových sestřelech, že prostě jsem venku a jsem nad pevninou, což je dobré. Možná se tady teďka nebudu kolem jenom kroužit, ale jsem se podíval, jak dosadne. Jo. To je to tenhle ten padák, to vím. Tady tenhle teďka jsou mistrčmi, což se mi moc nevidí. Říkáme, tady mám za sebou mesešmi, co se mi moc nelíbí. Shit. Proč já jsem kroužil? Ale je to dobrý, zase jsem venku, nad pevninou. Ty chlapče, končíš teďka aktuálně. Vidíte, říkal jsem, že končí. A teďka si dám pokračovat, protože chci vidět všechny tři padáky. Tohle je ten mesešmi. Pokračovat, dobré. Mezerník. Ten jeden. Ten už je asi na zemi. Ten první a ten druhý. Jakaj? Je tam. Tak pojďte. A je to dobrý, dvakrát se střelený a dvakrát to přežít. To je dobré. Každý ten mesař mi tento asi zvládnul, ten byla. Dobré, ten pilot toho druhého letadla už je na zemi, nad pevninou, což je dobré. A ten Messerschmitt je kde? Tady spadnul Messerschmitt, to vím, ale co tě padá, kde je padá? Tady je, ne, to není padá, to je flak. Kde je, ho nevidím. Tak buď to jsem slepý, nebo už je taky na zemi. A je pravda, že bylo sestřelený celkem blízko po sobě. Ne, tady to plně bude ten Typhoon druhý. Ještě takhle proti obloze. Ani nic, nechci asi víte spalnout, tak jdeme pryč. No tak ale... Ej! No, dobré. A je to dobrý, říkám, dvakrát se střelili a oba dvakrát jakoby nás pevnil, že to bylo dobrý. Já to jsem byl rád. A no, prosím, a sektor je náš. Tato letiště, přes který jsme asi přelítali předtím. Takže teďka jdeme o takový ten malý boost bojovat. Tak se to nebude stát prohranou misi. Takový malý boost. Ale se Spitfirem poletíme, výborně. A oni s Messerschmittem BF-109 podverze F. Věří těch zase těch Spitfireů, ne těch tak bude těch Němců. No i to říkám, že tam je, už je tam jak mu. A tohle je kurně špatné, to zůstávám nad pevninou, chlapci. A to je to letiště. Pak vám třeba ke konci můžu ukázat, jak přistávám. Doufám, že se to hezky
O, to s tím se bude bojovat jedna radost. Nad pevninou, jo? Malinko takto. Ale kolik jich tam je? A je jich jenom 12 těch Messerschmittů. Ale já je potřebuji dostat nad pevninu. Já tam takhle naletím, až budou kousíček ode mě, jak to otočím a poletím nad pevninu zpátky. Nad pevninou je prostě chci tady. Tady prostě někde v těchto místech je odstřelova. Ale kolik jich proti mě letí prostě. Máme ti tři. Ty letěli zámer po těch, ty asi hodně vřel rychle skončej. O, pojďte se těch kulek a všechny jsou anglický. Dáme už jeden dokonce padá, ne? Jedno letadlo tam padá, teďka ještě jak nad pevninu, nad pevninu. Ty se za chvilku vrhnou střevno. Kapci, bitva začíná. Bitva započala. Pojďte se, kolik jich zase proti mě jde. Sraby. Tolik na jednoho. 12 na jednoho prostě. To není špatně, že mě uniká. Ještě nad pevninou. Ale pojďte se, kolik po něm jde. Ale já chci vidět, co se stane, jestli skočí nebo ne. Ale už jich je jenom 11 Němců. Shit, vedle. Zásah. Ano, nevyskočí, sakryš. Ale dva padáky. A jich už jenom 10, takže... No co, ať to je jakýkoliv... No. To jsou Britové, to tak... Ty bylo v pohodě. Takže to jsou Němci, no tak... To ty válka skončila, ale tím dáme tomu na pomoc. No i tomu už tam někdo pomáhá. Komu letět na pomoc? Tomu ne, nebo tomuhle? Já ty se dostávají na dvoru, že to by měli v prčicích, tam to, když se střelí toho jednoho, no tak... A vyskočí, tak se teoreticky nic nestane, protože bude nad pevně, no. A tyhle ti dva by měli problémy. Co, ten je ženy ještě na zimu? To asi on. Message mít na 6. hodině. A je to nějak netankuje, páčím, že se stejně netrefí. Pojď. Hezky, a nad pevninou, výborně. Vyskočí? Jo, už je venku. Jo, nějak dlouho to trvalo. Asi byl fake of fit. Co ty jsi kámo zač? Neviděl jsem, co to tady kolem mě povítlo, ale nechci, aby se za mě povysila stredítka. Oj, slyšíte to? Co to dělá za divný zvuky? Cíl mi se splněn? Už? No tak tohle bylo hodně rychlý. Kolik jich bylo? 12? Jo, vyskočil. Uf, dobré. Podíváme se teďka na něj hezky. Pokračovat? Se ani podíváme, chlapce. O, tam je nějaká německá bitevní loď. Chlapci, rychle pryč vodí. Všichni. Kudem, nahlejte od té vodě, ne? To by. Tam je dole nějaký druhý padák. Ale takhle dole bylo někde. Tamhle. Už to bohužel přizumovat nejde. No nic, tak ať to je kdokoliv, tak prostě je nad pevninou. A od toho se bude odvíjet jeho další osud, kdo to je. Do lesa. Ten poslední Messerschmitt? Tady. Vítězný manévr. Prohrál, prohrál, skončíš. Ale vydržel nejdýl, to se mu zase musí nechat. A je tečka tady. A na cestu, ne do lesa. Tak jo. A už je zajetý. Tak pojď, další mise. 29 minut nahráno. Pane, zbývá ještě tak 3-4 mise, pojď, jak se k tomu, co se nějak podívám. Když to tě na 6. Jo, teď tu jdeme tady na to velký, jo. Já říkal, že spíš obsadíme nejdřív tady tu ještě pevninu. A jo, tam pojďme dál.
A zase se Spitfirem poletíme. Ale jsem rád, že se ten War Thunder moc neseká. Tak jo. A proti Messerschmittu, ale tohle tady bude mě Gčko, podle toho obrázku. Po CDG. Tohle jsme jenom 4? Teda to... A dopadlo, my jsme jenom 4. Hoši, tak tohle byl hodně rychlej konec, podle mě jsme jenom 4 proti... 32 a už vidíme. Moc, že jich tam bude 23, ne 12. Chlapci, letíme nad pevninu. A co aspoň tak... Podle mě tady tu misi nemám šanci. Řeknu vám to takhle, podle mě tuhle tu misi nemám šanci zvládnout. Ale když tak, tak ať jsme aspoň tady nad pevninu. Já jsem vlastně říkal, že vám... Když tady to přežiju, tak si bohužel vám ukážu, jak přistává. A když ne, tak si dáme nějakou... Prostě jenom něco si vytvořím, kde budu jenom, jenom vzítnu a dělám pár okruhů a přistanu. A ještě? Ještě tady nejsou. Až se začnou přibližovat na radaru, budu mít problém, do té doby jsem v pohodě. A tady jsou dokonce naše jednotky, výborně. Jo, výborně, naše jednotky. Ty se nepřibližujou, kde jsou, tamhle jsou. Tak, uděláme okličku ještě, zkusíme malinko poletět. A tam je zase moře. Kde jsou? Máme dole jsou. Prosím, otočte to ještě. Jestli si chcete ještě tady, tak to otočte. To mě šel kůzíček u nás a podle radaru jsou ještě všude. Dobré, letíme. Bitva začíná. Protože tady to je spíš sebevražda, ale to je jedno. Co pak, nechcete se vám nad pevninu? Co proč to stíl? To furt proč točí ode mě? Nechce se vám napevnit nebo co? Nic? O, tak tady to je dobrý. Teďka jich můžu sestřelit co nejvíc. Pojďte. Poslední. Ty budeš teďka dolů. Co pak nechce se vám napevnit nebo co? Asi víte, co by vás tady čekalo, co? Když byste byli sestřelený takhle na... A teďka už začínají bojovat, jsou nad moře. Ale už jich je jenom 9, už jsem 3 sestřelil. Takže díky tomu, že to možná takhle otáčeli, to nebude zase taková sebevražená. A když tak aspoň... Neodejdou taky bez ztrát. Chlapci, kde jste? Tamhle střílíte po jednom a já tady mám problém se zbytkem. Ale dobře, to jednou vám pomůžu sestřelit. Ne, zase 30 vteřin přebíjení. Pane, už to přebíjí tak dlouho. Tohle vám pomůžu se střelit. Potom mě pomůžete. Co vlastně? Tak možná vám se střelím já, dobře no. Druhej. Oni tady poletějí, bude plně reformace. No konečně. A teď ty páje si vyskočí. Když je ta nad tou samou pevninou. Jo, je venku. Padák. Nevidím. Ten je daleko, ale zkusíme to. Chceme to takhle dostihnout a zastřelit. Zasah. Říkám, bez ztrát neodejdete. A už jich jenom 6, na chvilku to bude vyrovnaný. Výborně vyskočil a zase nad pevninou. Smůla chlapče. Možná tě navštívím v táboře. Sakra. Teda si se odsaď dostanu živě dneska. A poletím tady na toho, tady takový býš. Tady se točí takovou blbou zatáčku. Hele. Zavolám na shledanou, na shledanou. Mějte se tam dole na zemi, na zemi. Chci pochytat všechny Němce. Z této letky chci pochytat. Hele, další. Bohem. Hele, jsou jenom 3, už jsme dokonce ve výhodě. Wow, tak to bylo dobré.
A tamhle koukám, kluci mají nějaký problém, tak kde pak jste chlapci? Tady. A tak koukám nějaký problém, takže já vám tam letím na pomoc. Sakra. On to točí proti mě do her, jsem si to vůbec nevšiml. Dobře, pěkný sestřel. Tohle se střelím já. Dobře, ten je nad mořem, ale to je mi jedno. Jeden. Další dole. Jsou potom jenom dva. Bez tohohle jenom jeden. Oj, takový kouř, ale prostě ho nesundám. What the fuck? Tak po. Teď tě sundám. Muselo mu to už asi dojít, že ho sundám při dalším na útoku. Už jenom jeden, ale tady jsou přitom na radaru ještě dvě tečky, tak já nevím. No nic, tak já si tak potom dám pokračovat v misi. A tu se střelím toho druhý letadlo. Nebo co je ta druhá tečka? A myslím, že jeden z našich byl sestřelený, protože jsou tady jenom tři zelené tečky na radaru. Takže myslím, že jeden z našich byl sestřelený. Doufám, že to bylo nadpevněno, doufám, že se dostal ven. Jo, jasně. A ten tam vyskočil, to jsem viděl. Tak doufám, že vyskočil, viděl jsem padák. Jo, tady je ten padák. Já chci teďka ještě tohle posledního, tady to je on? To je velmi sešpit, no jasně. Chci celou letku, takže chlap. Říkám, že chci celou letku na svý konto, takže spohad. Víš, že nadplňuju, taky mi to jedno. A teďka vám teda ukážu, jak přistávám, kde je to letiště. Háma. Ne, čtyři tady jsou. Jsme zase čtyři. Takže nikdo nebyl sestřelený, jenom výborně. Tak hlavně pojďte pryč od těch lodí. Pryč od lodí, pane bože. Proč po nich střílíte? Kurna, kulometem si myslíte, že dostanete? V lodě. No nic, tak. Aha, já už se ostatně dostal, takže já jsem myslel, že jsem vyskočil z té tři letadel a z toho čtvrtého, že z toho čtvrtého jsem se pokusil přistát. Není nic, tak vám to ukážu takhle, takže sledujte. Brat plyn, klapky. To si nevšímám vůbec. Je to letiště? Mám. Letiště malinko přidat. Je tak, já ty klapky zatáhnu, no. Malinko se nadletíme a poletíme jakoby rovně proti tomu. Jsou ti moji za mnou? Jo. Dobré, takže urad plyn. Fko. Gečko, podvozek a teďka ukáže, jak Gogoro přistává. Vy se s tím nemusíte vůbec mazat. Tohle si nevšímám. Rychlost mám dostatečně nízkou na to, aby jsem mohl, takže... Pojďte. Gorod je na přistání. Co ti blbci nepoletí za mnou do země? Malinko si klesnou. Ale ne zas moc, vyhnout se hlavně té věži. Tady co tady je? Tak a jdeme na zem. A přistáli jsme. Pojď, ještě takhle si to malinko nasměrovat tím letím. Ale, jeden. Druhý. Počka, prsty. To si neuvědomil výkon. Druhý, kde je ten třetí? Dáme někde vzadu. Buka je. Tady někde, jo tam je. Tak jo. A viděli jste, jak Goro přistál. V pohodě, v pořádku, poměrně i měkce. Se mi podařilo se dostat na zem. Tak ale kdyby to neotočili, tak si myslím, že jsem tady tu misi nezvládnu. Když by to neotočili. Díky tomu, že... Hej, kako ještě jdeme. Díky tomu, že získali takovýhle ohromný prostor.
Tak pojďte. Start. Začal se pevně na přátelská, moře nepřátelský, no výborně, tam budou určitě lodě. Kdo se vsadí, že tam budou lodě? Proti Messerschmittu? A já letím s čím? Já jsem celé z těch Spitfire. Kulomet 8x, takže už nemám kanon. Takže už mám kulomet. No jenom. Co to je? 4 letíme? No do prčes, tak tady není nic vidět. A tam jich je, tam jich je. A je dobrý, neletíme jenom 4. Tady je jedna letka, druhá. To je to se na tu formaci mohu to. Jonko, nějaký. 12 jich je. Chce je nad pevninou nebo ne? Přemýšlím, jestli je chce nad pevninou nebo ne. Vidíte, říkal jsem, že tady bylo v lodě. A už střílej. Mine. Mine. Všechno mě zatím ví, což je dobrý, oni možná ani nestřelí po mně. Možná jsme jim dokonce mimo dostřel. Dobře, tak asi nejsme, páčil bledaj. Takže chlapci letíme. Kde jste? Kde jsou ti moji kluci? A tady jste, výborně. Já ani se vidím. Pitomý mraky. Hele, nejsme mimo dostřel, sakra. Jsme naopak. Co to je? Ale dostal jsem ho, viděli jste to? Sundal jsem ho, ale jsem se málem s několika srazil. Ale viděli jste to? Sundal jsem ho. Tím, jak jsem přitáhnul a stále střílel, tak jsem ho sundal. A nic nevidím, nemůžu, nevím kam mířím. Nevím na co mířím, nevím jak je poškozený, nevím nic. Ani nevím kam se trefuju. Nesnáším létat v mracích, to je taková, to je tak nebezpečný a nepraktický to létání v mracích. Vejška 2700, no. Ani nevím pod jakým úhlem klesám, no, můžu si to odhadnout, dobře. A i tak prostě. Nic nevím. Já jsem úplně slepej. Teďka jsem ho poškodil, takže kouří, takže aspoň vidím kouřovou sondu, takže můžu odhadnout, jak jde asi letadlo. Já se není prostě stefuju, ale nevím kam, takže nevím prostě. Kam mám mířit? To je tady ten zaměřovač, jak bych ho asi neviděl vůbec. Kam mám mířit? Myslím, že je stejně zmatený jako já v těch pracích. Hej, ty mraky mě děsně vaděj. No konečně. No teďka se ještě s nikým hlavně nestrazit. Páč, já nic nevidím. Ale tam je bitva. Ale tam je Němec kouří, možná padá. Já nic prostě nedělám, já nevidím jak jsou daleko, dokud se prostě jako neobjeví v tom rámečku, tak já prostě o nich nevím. Nevím už. A kde je? Tamhle. Tam je to není kouřící Němec, ten to asi moc dlouho už ve vzduchu neudrží, to jak vypadá. Podle toho, jaký tam má podmínky, že tam za ním jsou dva Spitfirey, ale ten tomu asi letí na pomoc. Takže to ne, chlapče. A konečně vidím siluetu letadla. To je dobré, když už vidím siluetu letadla. Ne, já nemůžu střívat. To teď je zrovna tak blízko, pane bože, dělej, přebíjej. Přebíjej. Dělej. Konečně, tak pojď. Otof, takový přímý zásah, já prostě, já ho nesestřelím. No jistě. Já mám zaměřovači, mě ho prostě vyplní, ale trefí se 3 rány ze 100. What the fuck? Ne. Pojď. Pojď ti říkám. Hele, výborně, je na pevninu. Já jsem konečně venku z těch debilních mraků. Kouří aspoň něco. Po takových zásazích, že aspoň ta kouří. Myslíte, že už to spadne nebo to letadlo nebo ještě ne? Já nevím, jestli už teďka padá jakože padá nebo jenom klesá. Jako manévr. To se netka ukáže, klesá. Páč už zase stoupá. No to spíš klesá, páč už zase stoupá. What the fuck, proč po něm střílit jako já už měl zaměřovači? Takhle. Proč to položil takhle na křídlo? Brzdy, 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 brzdy. Tivo, já se s ním snad sejmu ještě. Dobré. Můžu se zrychlit.
Páč 80 metrů je hodně těsná blízkost, která není vůbec dobrá nikde. No co řeknete? 80 metrů, jaká to je dálka, ale letadle při rychlosti 450 km/h to je hodně těsný a hodně se musíte snažit. A myslím, že tohle se sice snažil, ale ne dostatečně, páč by teďka nevypadal takhle. No a tady za mnou letí Messerschmitt. Messerschmitt. Vidí Messerschmitt? Kde je? Je tady ten Messerschmitt, výborně. A už jsou jenom 4. Chlapci, hlavně se nesražte, vy dva tamhle úplně vepředu. Vy letíte ještě možná blíž než 80 metrů. A to já už jsem tam měl fakt tak, že se s ním srazím prostě. Tak jste slyšel, jak jsem prostě rychle ubral plyn hnedka. Když jsem radši nechal letět jeho. Kdyby jsem se dostal před něj, tak mě se střelí. Jako, co to je? Co to bylo? To jsme asi hodně poškodili. Tak tohle vidím poprvé, že by se mi někdy při soubojích stalo, že by ten Messerschmitt udělal takovýhle manévr. Ty vojo, co to bylo? No viděli jste to prostě? Tak tohle jsem viděl poprvé, že by Messerschmitt udělal. Tak to nevím, co jsme mu teda ustřelili, když udělal něco takového šíleného. To by mě teda fakt zajímalo. Hele, padák. Kde je ten poslední, tamhle? Já zasnu telefon, display, teda. 46 minut? Ok. Říkám, a to bylo poprvé, co jsem viděl, že by Messerschmitt něco takového udělal po takovým poškození, až to mě jsem ho netrefil, a sakra. Půjdem, proč jsem se střílel čelně? Myslím, že se prostě čelně netrefím vůbec. No, pojďte se, kolik za ním je. Je jich za ním opravdu dost. A myslím, že vidím toho, kdo se střelí. Nebo ne? A my se mám teďka dva blci srazili. Nesražte se. Tak, už se taky zapojíme do střelby, tak pojďte. Zásah, viděl jsem to. Když to sice nevím, jestli to byly moje kluky, ale viděl jsem zásah. Ha, padá. Pevninou nad pevninou. Yes, je nad pevninou. A se skočil. Viděl jsem padák. Je venku. Ano, je venku. Tady je. Zonko na mraky. Na Spitfireu letí koro. Tak se vůbec to nerýmuje. Kuňa, pojď nad pevninu. Pojď seš nad pevninou. Tak moc nad pevninou seš, že prostě na té pevnině ji přistaneš. Šup. A já věřím, že tě zajmeme. Zajmeme. A výborně, třeba moje letka je naživu. Výborně, chlapci. A já věřím, že tě zajmeme. Zajmeme. A já stále věřím. Stále věřím, že se ku chlapce nevrátíš. Nevrátíš. Ale tady je ten, tady je letadlo asi. Tak kde pak je ten chlapec tady? Tak co, teďka už se určitě ukáže, kam přistaneš. Tak tohle bude hodně těsný. Tohle bude kurně těsný, ale dobrý, přímo do města. Takže není šance, že by se vyhnul. Že by třeba utekl a někde se schoval a počkal na lodě. Ne, zrovna jsem to zatmí. A je to. Výborně, je náš. Tak pojď další mise. Tak říkám, ten manévr toho Messerschmittu, to jsem fakt viděl poprvé, že se něco takového stalo. Divný to bylo. Škoda, že jsem ho netrefil, já si myslím, že by se měl velký kanál, tak já jsem ho se není trefil. A kdyby se měl velký kanál, tak mu prostě to křídlo. A poslední sektora bude náš. OK. Cože? Jak to je, ještě zbýval jeden? Kurňa, si chtěl ještě zalítat. To je hodně krátký to video, 49 minut má. No jest taká ještě, to je takové, co dáme, co třeba. Co si chci dát? No, tak si zahra... tak si dáme třeba ještě tady to s Avengerama, pojedíme na Yamato. Operace Tenko. 7. dubna 1945.
příliš vysoko, který je Yamato. Já jako vím, jak vypadal Yamato, ale který je tady. Příliš vysoko, kurňa, teď už klesám. Yamato je tam, už ho vidím. O, tam už jsou nahoře nějaký souboje. A tam už proti mě letěj... Výborně, tam už proti mě letěj letadla, stíhačky. A co já mám? Ale, co? Střílej, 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 sundáš ho, příliš vysoko furt. Hele, už vypouštěj kouřovou clonu, Japončíci. A stejně vám to Yamato se potopím, tak vám to je jedno. No dobře, tak když letím příliš rychle, tak... Aha. Tak ještě jsem daleko. Tak pojďte. O, dobře. Příliš rychle. Ještě Bčko. Příliš rychle. Hele, tam letějí další Avengery. Napravo. Můžu opustit letadlo, ale teďka radši ne. Prostřed japonského svazu by to asi nebylo příliš dobré. Jak příliš rychle, kurní. Jo, dobré. Teďka zase s tím příliš pomalu, dělej. Tohle není dobré. To je naopak moc špatné. Cože, jak příliš rychle, pane bože? A co, když tak provedu druhý nálet? Mám torpédo nebo bombu? Já nevím, co mám. Torpédo jedno. Už to vidím. Pojď. Hlavně stoupit, ať nenarazím do paluby. Pal. No dobře, no. Tak se do té paluby přece jenom narazil. Chcete neodhad. Mise splněna, ale... Mise ale splněna. No a neodhadnul jsem to. Já jsem si říkal, nenarazit do paluby, že to furt bylo příliš vysoko, příliš rychle. Cože? No a teď, kolik jsem měl na to dostat, se schválně říkám, kolik jsem na to měl dostat. Nabídka, jednotlivé mise. No, 1300 těle těch modrých blbostí. Jsem za to měl dostat, no jistě, tak si dáme ještě něco. Jednotlivé mise. No, co tady je ta výuka, co tam je všechno v té výuce? Bombardér, bitevník, co je bitevník? No a jdeme na to. Myslím, že tam jsou nějaký letecký souboje v tomhle tom. Jo, dva šturmovik samnej. Šturmovik. Jo, ty už šturmovik. No něco slyší, počkejte. Nebudu to číst, páč, to je stejně známý už. Tohle je šturmovik, že má zadní střelce. No to je možná ještě ta verze, kde není zadní střelec. Cíl mi se splněn. Stíhací letouny a stíhací bombardéry mohou nést bomby určené ke střema... Bez zadníkem se to je po... No. Co to je? Co to je? Můžete mi někdo říct, co to tu zase je? Fakt? Čečko? Čo? Nic. No aspoň jsem, možná jsem se trefil. Počka. Stoupej. A plný výkon. To se nedopadne jako posledně s tím Avengerem. Oh, dobře. Je, já mám i kulomety. Počka, že čo? Tady čo? Dobré, tak po ty posadíš, mi jde. Co je to tam? Počkejte, já se nejdřív tím pohádám, co je tam.
tam zase. A mám ještě tak ještě dvě rakety a tři bomby. Tak pozor. Takže co pak chceš zač? Chceš? Brát. Člověk, kde je tady? Pojď. Namířit. A stoupat, stoupat, stoupat. A vedle. Tank. Ale to je tank. Takže mám ještě jednu raketu a pak mám ještě tři bombičky, tak jdeme na to. A pak mám ještě tak ještě kulomety. Co je tady, abych to nemožná přestat pouštět. Stoupat, stoupat, stoupat. What the f, zas nic? Kurňa, teď to bylo hodně těsný. No, hodně těsný. Dvakrát tak daleko, než byl ten... Než... Takový posledně jsem na ten tank poštěl ještě jednou do té vzdálenosti, ale... Na tom, že bombarduju poprvý. No vlastně po druhý, že tady jsem poprvý hrál, takže... Celkem dobré. Tak, pojď. Připravit, pozor, pa, bomby vypuštěny. Ne, cože, ne, stoupej, stoupej! Jako nemuselo to tak dopadnout, když by stoupal na můj povel. Mě rakety čtyři. No nic, já ten tank chci zničit, takže stoupat. Jo, zničím, by se do něj měl stát vpálit. A říkám, kdyby stoupal, tak to bylo v pohodě. Tak jsem to zvládnul. Ale zničím ho prostě bombičkou, tak jdeme na to. Tady vyrovnat. Dobré, čup, říkám vyrovnat. Vyrovnej to letadlo, proč letí tak na křivo doprava hrozně? Tak pojď stoupat. Kde je? Tam. Vyrovnat. Teď já předvedu s třema vejlet. Ale... Ala Goro 488. Útok. Sakra, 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 stoupej, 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 stoupej. Tak nic. A zničil jsem ten tank. Ježiš, už zase. Tu mi došli. Jo, ještě tam jeden zůstal, takže to si potom zničíme raketkou. Jú. What the fuck? Viděli jste to? Teď mi tam psalo, že pumy došly. Kde je? Ale lidi. A co děje ten výbuch? Kdy už dopadne na tu zem? OK. Kde je ten tank? Hele. Ten tank už tady není. Tak si. Tak pojďte. Vyrovnat. Moc to f? Schodí taková salva, nic. No ještě mám naštěstí dvě bombičky, takže... Dobře, tak teďka už nemám ani jednu. Ale... Pojď do lesa. Chudáci jeleni. Kteří tam byli. Teď mám čas to zamířit pořádně a bomby vypustit. Konečně. Já potom zkusím, jestli tam je zase to opuštění letadla. Ještě jednou to zkusím, ale jenom je samé opuštění letadla. Výuka, samé opuštění. Stíhač. Pane? Hele, co je to od něj, tady toho moc nemám. To by se mi hodilo, kdyby jsem to získal. Viditelnost neomezená. 15 uzlů. Kolik to je metrů za sekundu? Kdo ještě používá uzly.
kam jste kurzor na to je ono. Pokračujte k orientačnímu bodu. No i tak to zkusíme. Co to je? Já nemám zbraně? A prosím tě. Jsi dvojpoštní. Tam doletíš. No i ten plyn přidávám. No prosím, to je něco jinýho. What the fuck? Cčko? Počkat. Cčko jsou měl vždycky pohledy. A Bčko to samý. No minus? Kde je no minus? A tady, no minus. Stávající rychlost letounu naleznete v levém hor... Nad ní najdete procentuální... Jak sami vidíte, rychlost letounu závisí... No. Aaaa. Pojď, já to dělám Bčkem. To využívám hodně často. Kam ukážu, jak se efektivně dostat z pádu. Aha. Tak to ne. Pryč. No, nezájem. No, takový trošku vlastně teďka. Já vím, co udělá teďka. Tak, pojď. Ještě, hop. A s čím poletíme? Poletíme... Já si hodně zkusit tu 110. 109 teda. Testovací let. OK. OK. Ježiši. Hele na to. Máme hodinu na to činu, že ještě tady to si dáme. Testovací let. Pěkný letadlo. Ukažte. Slyšeli jste to? Tu. Goro odstartoval úspěšně. Tady není možnost opuštění letadla, ale pomocí ječka, ano, podívejte. A budu na to potom koukat takhle ze strany, abych to viděl pořádně. Čili takhle na to potom budu koukat. O, tady ta 109 trošku. Já zkusím přistát na tý letadlový vodí, mě to hrozně láká. To jsem ještě nikdy neskoušel. To ta hudba, co teďka hraje, ne? Prostě. Hele, to označení E. To je 8 nebo Bčko? Asi Bčko 1. EB 1. Je to hrozně láká na tom přistát, tý letadlový lodi. Hrozně mě to láká, nikdy jsem to neskoušel, já to chci schválně zkusit. Při nejhorším to prostě... Poletíme znova tady s tím letadlem, to je mi jedno. Pojď. Dosadní. Kde je ten hák? Kde je na to ten hák? Sakra, plný výkon. Podvozek. Pozdě, nestihl jsem to. Koňa, nestihl jsem to, byl hrozně... Ty, kde byl ten hák takový divný? Koňa, ten hák, co vždycky byl na to lano. A prostě se to zaháklo a bylo to v pohodě. Jako letíme znova, šup. No, zkusíme něco jiného. Co zkusíme? O, tohle vypadá dobře. Zkusíme tohle. Ještě to ne. OK. Tak tohle zkusíme, to mě teďka hodně zajímá. Pojď. Tak si vážně zkusit tady to. To mě hodně láká tohle letadlo. A zkusíme to z kokpitu. What the fuck? Zavři ten kokpit, letí zima.
Jo, to je dobré. Nahoru, nahoru. Stoupat, stoupat. Potáhnout podvozek. O, to je dobrá letadlo, to se mi líbí. To je taková zvláštní, taková šipka, to je úplně. A má to hustý kanony, s tím helita. Tak jsem neporazitelný. Tak šipka tohleto. Je, to má možná i proudový motor, ukažte. Ne, to se mi jenom zdálo. To se mi jenom zdálo. Ukažte. Pěkně ovladatelný to je. Ukažte. Pěkně ovladatelný to je. Já se to postavit takhle na křídlo, ukažte. Dá se to postavit na křídlo, výborně. Pěkný to je, pěkný to tady, jako tady to. To mít. A já to chci zkusit z toho kokpitu. Vím úplně to zničit, nevím co to je, něco, mě to nějaký auto tady to. Hustý zvuk. Co to je, ukaž se. Mě to říká, mě to je auto. Tak jo. Pěkné letadlo, pěkné, pěkné. Ještě mě zajímá jedna věc, šup. A ječko. A jedna kokpit. A já jsem venku. No letadlo asi spadlo. A36. Koupit předchozí stroj, tak jako můžu kdykoliv prodat. Pojď, takže koupit. Ano. Je tu A36, chci to. To ani nevím, že tam je. Kaž? Pracovávání nákupu, že tam místo ní bylo myslím něco jiného. No už jsem se ukončil, že to zhodil dlouhý. Takže místo čeho, místo čeho, místo tohle. Dát. OK. A teď chci výzkum. No nic tak. Pojď no. No jak to zkusíme. Mě už zajímá, co to je za letadlo, tady to A36. Neznám, to chci zkusit ještě, a pak to už ukončím sebou. No, no. Jak stroj bude přezbrojen? Startuj. Kurňa, hodně to trvalo, než jsem to dostal. No, nevypadalo tak špatně. A jsme ve vzduchu. Jak je to kokpit? Taková trošku P51. Kokpit. No to je celkově taková trošku P51. Ten kulomet. Každá je, že to všechno střílí. Dokonce takhle pěkně podvrtulí. Pustí. Sakra. Co nahoru, nahoru, nahoru. A potom zase zkusíme tady to samý ječko. Ještě ne? Ne? Za chvilinku půjdeš ven. A potom si zkusit ještě tu pádovou, ten pád. Pustí letadlo, 400 km v 50 metrech nad zemí. Kaž se tady uko. Ta vrtulek je to jenom ten kruh, ne? No já vím. Já právě chci. Stoupat, stoupat. Nahoru. No jest tak pojď dolů. Střemhav. A jít to vybrat. A kolmo. To je takhle. Co to nejvíc jde? Ještě? Tak co to prostě nejvíc jde to postavit?
No výborně. Díčka. No a sakra, chci do vývrtky, aby to přepadlo. Tady z toho by se umí dostat každý. A výborně jsem venku. Ale tadlo někde je pryč. Uvidím se, jak na to a pro dnešek ukončím. Děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud tam nezapomeňte o ohodnoti, dát si vaše hodnoce i přečtu, budu za to rád a já se vám pro dnešek loučím, ještě jednou vám děkuji za shlédnutí a zase někdy. Ahoj.